Vítejte u Zpráv živě, jmenuji se Ria a opět vás provedu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Linux oslavil 20. narozeniny. V dubnu roku 1991 začal Linus Torvalds psát první řádky nového operačního systému, který se pak díky svobodnému šíření a zájmu široké internetové komunity dočkal mnoha vývojových větví. Na desktopech je dnes Linux minoritou, ovšem na serverech je vyrovnaným konkurentem Windows. Linuxový základ mají také mnohé mobilní operační systémy, včetně dnes tolik oblíbeného Androidu. Po čase opět došlo na tradiční srovnávací test antivirových programů. Test prozradil, které programy jsou nejrychlejší při nejmenším počtu falešných detekcí. Nejvyšší hodnocení si odneslo 7 aplikací, což je o 2 aplikace méně ve srovnání s posledním testováním ze září. Pohoršila si ale hned celá řada známých antivirů značek AVG, Norton, Avast či Asset. Většinou se ale jednalo o mírné poklesy a neznamenalo to sestoupení z elitní skupiny doporučených antivirů. Vítěz je ale jen jeden a tím se stal Trustport antivirus. Intelu unikly na veřejnost plány pro příští rok. Podle nich hned začátkem roku 2012 připravuje uvedení nové řady procesorů s označením Ivy Bridge. Architektura bude vycházet z letos uvedených procesorů Sandy Bridge a bude se tedy opět jednat o kombinaci procesorového a grafického jádra na jednom čipu. Ten bude nově vyráběn 22 nanometrovou technologií. Grafické jádro by mělo přinést vyšší výkon a podporu DirectX 11. Další připravovanou novinkou, která se objeví ještě v tomto roce, budou procesory Sandy Bridge řady E, určené fajnšmekrům, kteří vyžadují maximální výkon. Budou určeny pro nový soket LGA 2011 a nebudou obsahovat grafickou část. UPC dokončuje propojování své sítě s páteří společnosti Sloan Park, kterou operátor koupil před pár měsíci. Výsledkem spojení je druhá největší síť v České republice. Silnější je už pouze telefonika O2 a její infrastruktura. Optickou síť dlouhou 5763 km tvoří 900 aktivních uzlů, ke kterým se mohou připojit velkoobchodní zákazníci a propojit tak své vlastní sítě s novou páteří. Opera uvedla další důležitou verzi svého prohlížeče. Nese označení 11.10 a přináší řadu novinek, mezi které patří například zrychlení režimu Turbo, přepracovaná nabídka rychlého přístupu, vylepšený e-mailový klient, upravený prohlížeč obrázku a řada dalších drobností. Rozšířena byla také podpora webových standardů a opraveny byly některé doposud opomíjené chyby. Teprve před měsícem Microsoft představil prohlížeč Internet Explorer 9 a už odhalil první ukázku verze 10. Stalo se tak na vývojářské konferenci Mix, která se konala tento týden v Las Vegas. Připravovaný Internet Explorer 10 navazuje vývojem na předchozí verzi a soustřeďuje se na další rozšiřování podporovaných webových standardů a navyšování rychlosti. Inovace v uživatelském prostředí zatím ještě nejsou na pořadu dne, nicméně ponesou se v duchu připravovaného systému Windows 8. Další důležitou novinkou, kterou Microsoft na své konferenci představil, je plánovaný update mobilního systému Windows Phone 7, a to na verzi 7.5. Přinese vykreslovací jádro z Internet Exploreru 9, tedy s hardwareovou akcelerací a plnou podporou HTML 5, nebo také multitasking a řadu nových možností pro vývojáře aplikací. Pro nás je důležité, že z Windows Phone 7.5 přibude podpora českého jazyka a také možnost nákupu placených aplikací pro české uživatele. Pro vývojáře bude vylepšený systém k dispozici od května. Běžní zákazníci si musí počkat do podzimu. HTC konečně představilo adekvátní odpověď na dvoujádrovou konkurenci. Nový mobilní telefon HTC Sensation nabídne procesor od Qualcommu se 2 jádry taktovanými na 1,2 GHz. Také další výbava přístroje zaujme. Najdeme tu Super LCD display s úhlopříčkou 4,3 palce a rozlišením 540x960 bodů, 8-megapixelový fotoaparát či robustní tělo z hliníku. HTC Sensation se na vybraných trzích objeví již v květnu. U nás s tím počítáme v průběhu června.
A to je už pro dnešní den vše. Vy se ale určitě podívejte i na dnešní týden mobilně a na zítřejší týden živě. Událostí v tomto týdnu, které si zaslouží komentář, totiž bylo opravdu hodně.